Dobrý den, zdravíme všechny příznivce rally sportu. Minulý víkend odstartoval nový ročník Timesteel mistrovství České republiky ve sprint rally a místem konání byly malebné Slavonice. Rally Vrchovina zahajovala osmidílný seriál, ve kterém letos bude k největším favoritům patřit Tomáš Kostka. Přední český okruhář má totiž v plánu starty s extovárním Citroenem C4 VRC. Já se určitě necítím favoritem, já si pojedu svoje, prostě jako pokaždé, ale já myslím, že to auto bude rychlé, protože řídí se dobře, ovládá se dobře a hlavně nastavení, co tam je, nebo co jsme udělali, tak fungovalo i v Česku na rozbité silnici, takže dobré, já jsem spokojený. Tomáš Kostka tedy jen doplnil už tak nabité startovní pole. Miroslav Jakeš, Roman Odložilík, ale také Martin Semerád a v neposlední řadě Jan Sýkora. Ti všichni patřili k favoritům. Kluci si počili dobrý vrca a uvidíme, jak se s ním budou zžívat. Myslím si, že by to mohlo být i ku prospěchu nás, protože budou mít větší konkurenci a budou se chtít mezi sebou víc být. Tudíž nám to hraje malinko do karet, než když bylo třeba jedno vrco a hlídalo si před náma nějaký náskok. Takže uvidíme. Na startu prvního sprintu roku nechyběli ani Antonín Tlusťák s Janem Škaloudem, které bychom letos měli vídat s Mitsubishi Lancer VRC 05. V Loni se nám to zalíbilo se to našim partnerům, tak jsem zkusil zrealizovat tady ten první závod, samozřejmě s vidinou, že bychom chtěli jet celý seriál sprintu tady s tímto vozem, snad se to povede, snad se nám podaří zajistit všechny starty a bojovat o co nejvyšší příčky. C4 VRC, Lancer VRC a aby toho nebylo málo, i letos byla na startu krásná Xara VRC. Tak rozmanité je v rally sprintech startovní pole a k tomu je potřeba přičíst ještě velkou skupinu dravců v produkčních vozech. Tento seriál tedy logicky láká fanoušky, protože nejen na rychlostních zkouškách mohou na vlastní oči spatřit speciály, které mají za sebou soutěže mistrovství světa. Rally Vrchovina měla celkem 7 rychlostních zkoušek, které byly rozděleny do 3 sekcí. Dohromady musely posádky absolvovat 70 měřených kilometrů a 600 metrů. Jen zlomek z toho však odjel Jaromír Tomaštík, který se taktéž představil s vozem VRC, konkrétně se Subaru Impreza. Tomaštík s Vrečkou měli technické problémy už ve druhé rychlostní zkoušce a poté třetí odevzdali jízdní výkaz a odstoupili. Jo, zatím nesundávím přilbu, jo? Jo. Třetím časem vstoupil do soutěže Antonín Tlusťák s Lancerem VRC a tuto pozici si udržel i po druhé RZ-tě. V té třetí však nejprve ulil start a poté trefil i retarder, z čehož byla rázem 15-vteřinová penalizace. Šest je dlouhá, ostrá a je vlevo do pravé, 9 zabalí. 50. Pravá 2. Váž levá 2 přes horizont. A brzda od... Tlusťák se vinou toho propadl až na 8. místo, ale i tak byl stále v dobré náladě. Pěkné. Dostáváme se do toho, neznámá trať s VRCčkem. Bojujeme, ale myslím si, že je to dobré. Snad to půjde tak dál. 3 osmé časy v řadě za sebou znamenaly průběžnou 7. příčku pro posádku produkčního Lancru Evo 9, kterou tvořili Martin Hudec a Jiří Černoch. Pakat trochu písek, klid! A pravá 7, utáhne kat, je 7, utáhne kat, 30, levá, klid Martine, levá 1 přes horizont. Slyšeli jste, že to dalo docela práci, ale Jiřímu Černochovi se nakonec podařilo udržet Martina Hudce na uzdě. Trošku nervózní začátek měli Martin Semerád s Bohuslavem Ceplechou, další posádka Lanceru Evo 9. Já. Pravá 6 minut zkoušek a 200, pravá 6, doleví a doleví 7 plus mokrý, doleví 7 plus mokrý, 100. Martin Semerád sice poskočil na 6. místo, ale spokojený sám se sebou moc nebyl. Nic moc, popravdě. Furt zase si čuchám na brzdy všechny, jedu opatrně, nechci to rozbít. A nechci moc riskovat zatím, není potřeba, takže sice kluci trošku ujíždějí asi, ale v pohodě, nějak jedeme.
čtvrtý a následně třetí čas. Tak dobře vstoupili do soutěže Martin Bujáček s Markem Omelkou. Pilot dalšího Mitsubishi měl na první dvě RZ-ty ideální pneumatiky a využil toho. Zleva 50, pravá 3 full, 30, pravá 3 cíl, pravá 3 cíl, 30, furt, levá 3 hází, furt, dobrý. Jo, to byl skok. To byl teda brutální. Na té třetí už to však nebylo to pravé ořechové. Tak podařilo se nám zvolit úplně jiné gumy než všichni ostatní, takže jsme toho na prvních dvou vytěžili. Tady to bylo spíš pro ně, protože tady se to v lese hodně vozilo, ale ztratili jsme 5 vteřin na kluky, takže myslím, že furt jsme před nimi, takže dobré, určitě paráda. Začal šestým časem, ale ve třetí RZ se dokázal posunout už na čtvrtou příčku. Řeč je o Miroslavu Jakešovi, který se představil opět s Lancerem, ale zároveň i s novým spolujezdcem. Do levé 1, 70, brzda levá 3, 8. Posádka Jakeš Kučera tedy nezačala vůbec špatně. Já si myslím, že docela v pohodě, na to, že jsem od třetina v tom neseděl, tak tu první si myslím, že byla super. Na té druhé jsem probrzdil jedno esičko, tam jsem ztratil tak 5 vteřin, no a teď uvidíme, no, tady ty gumy už na to poslední nebyly dobré, tak zkusíme tam dát 20 a uvidíme, co to udělá teď. Žádným velkým překvapením nebylo, že na provizorních stupních vítězů figurovali Jan Sýkora s Martinou Škardovou. Posádka Mitsubishi Lancer Evo 9 R4 byla velice rychlá už v loňské sezóně a jen velmi málo jí trápily technické problémy. Takzvaná R4 by navíc měla být o kousek rychlejší než produkční vozy třídy 3, takže Jan Sýkora je v podstatě černým koněm každého sprintu. A jak průběžně třetím už pořadí na ranní sekci zvolil pneumatiky? Dali jsme úplně nejměkčí slik, co jde, a trošku se to vozí. Čekal jsem to, že to takhle nevyschne. Víceméně minulý rok jsem tady šel do risku, že jsem měl 30, teď úplně nejměkčí slik. Bylo lepší dát nuly, anebo možná i ty 20 by to sneslo, jako hodně se to mi to vozilo, ale snažím se jich držet kluků, tak uvidíme teď, jestli nějakým způsobem to dokážeme stáhnout. Z prvního na druhé místo se po třetí rychlostní zkoušce propadl Roman Odložilík se Citroenem Xara VRC. Posádka Odložilík Tureček totiž na vítěze třetí zkoušky ztratila 11 vteřin a předtím vedla jen o jednu jedinou desetinu. Ve stopce pak Roman Odložilík štěstím logicky příliš nezářil. Já jsem předpokládal, že nám Tom hodně ujede, protože to auto je opravdu o generaci mladší. Hlavně ten podvozek je někde jinde, ale snažím se, no, ale samozřejmě zase problémy dneska, tak jsme nedojeli na start, protože nám teď chladíš, teďka zase ruční brzda. Prostě uvidíme, no. Když mluvil Roman Odložilík o Tomovi, měl tím samozřejmě na mysli Tomáše Kostku a jeho Citroen C4 VRC. Posádka Kostka houšť, ale z kraje nebyla bezchybná. Pravá 9, skočíme. Zabalík, pravá 1. Váže levou 3 dlouhou, přezvarizla dohop. Třetí zkouška ale pilotovi C4 vyšla parádně a soutěž měla nového lídra. Jo, je to naprosto v pohodě na té dvojce, díky tomu, že máme vysoké startovní číslo na tohle auto, tak jsme dvakrát couvali, takže tam bychom jeli výrazně rychleji, tam jsme nějaký 10-15 sekund nechali taky, takže je to naprosto v pohodě, auto funguje, akorát malinko jiné nastavení do odpoledne, ale v pohodě. Po první sekci tedy vedl největší favorit, ale za ním to hodně vřelo. Sýkora, Jakeš, Bujáček, Semerád, ty všechny dělilo jen pár vteřin. První a hodně nabitý mistrovský rally sprint přilákal k tratím velké množství fanoušků a ti rozhodně nepřišli zkrátka. Po servisu následovaly další 3 RZ-ty a i po nich se v první osmičce udrželi Martin Hudec s Jiřím Černochem. O jednu příčku si polepšili Antonín Tlusťák s Janem Škaloudem, ale zároveň se dostali na kontakt ke svým nejbližším soupeřům. Přes horizont, do levé 7 ostré. A 20 brzda hladký, levá 6 ostrá, nelízej. Viděli jste, že v průběhu soutěže stěžovali život posádkám také nepříjemné dešťové přehánky.
Z 5. na 6. místo klesnul Martin Bujáček, ale stále to bylo mezi ním a jeho soupeři velice těsné. První pětku uzavíral Martin Semerád a ten měl po 6 RZ-ách jen dvouvteřinový náskok na zmiňovaného Martina Bujáčka. Horizont váže pravá 4, odboč hned 9 dlouhá, klouže vykruž, nickem. Do pravý 3, 70 levá, 5-7 dlouhá tyčky, 5-7 dlouhá tyčky. Jen 6,5 vteřiny před Semerádem byl navíc Roman Odložilík, který chyboval, udělal z Xaru VRC hodiny a hodně tím ztratil. Odložilík byl tedy najednou až čtvrtý. Stále na třetí příčce figurovali Jan Cíkora s Martinou Škardovou, i když také oni o svou pozici na chvíli přišli. Do pravý 4 rozbalí full, 30, levá 3 ven, 30, levá 3 zakřoví ven, 40. Největší posun pořadím vzhůru však zaznamenali Miroslav Jakeš s Ladislavem Kučerou, kteří se během druhé sekce dokázali probít až na druhou pozici. Pilot z produkčního Landstru tedy znovu ukazoval, jak šikovné má ruce. Už během druhé sekce se naplno ukázalo, jak moc navrch má nad všemi kombinace Tomáše Kostky a vozu Citroen C4 VRC. 20, pravá 7, kat málo, 30, levá 3 kat, 30, levá 2, utáhne 4 proti stromu. Tomáš Kostka a Miroslav Houštci během dalších třech RZ dokázali vypracovat téměř minutový náskok na druhé v pořadí a mířili pro první vítězství. Před závěrečnou rychlostní zkouškou byl na programu ještě jeden servis a nás samozřejmě prioritně zajímal souboj hned několika borců. A začínáme Martinem Bujáčkem. Je to velice vyrovnané, v podstatě na druhé místo máme 12 vteřin a všechno může být ještě jinak, protože počasí opravdu velice zamíchalo koncem závodu, dá se říct. My jsme teďka na poslední nebo na předposlední RZ probrzdili odbočku, ztratili jsme nějakých pár vteřin, ale teďka uvidíme. Je to těžká volba, buď pojedeme mokré nebo slick, uvidíme. Jen o kousíček před Bujáčkem byl Martin Semerád a bylo logické, že právě souboj s Bujáčkem je pro pražského jezdce tím hlavním, na co se bude chtít ve zbytku soutěže soustředit. Proměnlivé počasí samozřejmě vše komplikovalo. Hlavně bude souboj s Martinem Bujáčkem, ten je za mnou o 2 vteřiny, to je asi to nejvíc, co se nám jde teď, protože je to druhé místo jak v juniorech, tak v NKách. A tak uvidíme, já doufám, že se to povede. No. Život si, jak už víme, zkomplikovali Roman Odložilík s Martinem Turečkem, kteří se propadli mimo pódiové umístění. Teď jsem spokojený hodně málo, pač jsem udělal obrovskou chybu, udělal jsem hodiny na té 6 teďka, takže budu se snažit to teď dohnat zpátky, se vrátit na to druhé místo. No. Situace v boji o medailové posty byla vážně dramatická a jednu z hlavních rolí v ní hrál také Jan Cíkora. A pilot Landstru R4 se pochopitelně nevzdával. My jsme se vlastně po té první rundě vyšvihli už prvé, pak nás sesadil Míra Jakeš, protože jsme na jednu vložce nepatrně chybovali a jednu zajel on opravdu rychlejš o 2 vteřiny, takže teď je o 2 před námi a teď Roman Odložilík chyboval v takovém uklouzaném asfaltu, že to tam sprchlo, tak tam dělal nějaké hodiny, takže 3 za námi, ale myslím si, že bude chtít hodně zpátky. Skvělé druhé místo patřilo jednu zkoušku před cílem Miroslavu Jakešovi, ale tomu bylo jasné, že bojovat se bude muset až do posledních metrů. Určitě po té pauze je to docela překvapení pro mě, že jsme v tom odsedina neseděli vlastně, ale jo, ono je to víceméně o štěstí, Roman tam měl hodiny, takže jsme se posunuli před něho, ale je to boj furt s Honzou Sikorou, jako loni to prostě navazuje, tam se nic nezměnilo, ještě Martin se mi rád do toho, takže ty sprinty jsou každý rok namačkané a teď je to tak furt prostě. Jediným, kdo se všem soupeřům dokázal podstatně vzdálit, byl lídr průběžného pořadí Tomáš Kostka. Ten velice rychle našel řeč s extovárním speciálem C4 VRC a vedl s obrovským náskokem. Vypadá to líp, než jsem čekal, ale já jsem říkal, já si budu pojedu si svoje, jak jede zbytek, samozřejmě mrknu na to, ale mi to docela jedno, ale je prostě to auto je rychle, já se s tím učím, zhývám, takže naprosto bez problémů. Ve stopce jste mi říkal, že na druhé řadě jste měl nějaké chybičky, to byly jediné? To byly jediné, ještě auto nás pozlobilo na startu čtvrté RZ, kdy vlastně startovací program způsobil zasnutí motoru na startu, takže tam se nechal ještě nějakých 6 sekund, ale máme náskok velký, takže v pohodě.
Tomáš Kostka neměl sebe menší důvod k tomu, aby nebyl v pohodě. Za to piloti od 2. místa do 7. měli rozehranou velmi dramatickou hru. A jak to celé dopadne, to musela rozhodnout až poslední 14-kilometrová RZ. Zde to potvrzuje pohled do výsledkové listiny po 6 odjetých zkouškách. Minimální časové rozestupy, to je jedno z kouzel rally sprintů. A aby toho nebylo málo, v době konání závěrečné RZ začalo nepříjemně pršet. Miroslav Jakeš si chtěl za každou cenu udržet svou druhou příčku a tak musel pochopitelně trochu riskovat. Tentokrát to však nedopadlo dobře, protože Jakeš to s tím rizikem o kousek přehnal. Brzda, brzda, dřív, pravá 6 plus dlouhá, do levé 6. To Ok, jsi dobrý? Já, jo. Dobrý. Miroslav Jakeš byl tedy ze hry venku a pořadí se měnilo. Martin Bojáček naopak v závěru vsadil na jistotu a výsledkem toho bylo 6. místo v cíli. Projď to. Dobré, vyjde. Dobrý, pojď. Váže levou 2. 100. Ze 7. na 5. místo si nakonec polepšili Antonín Tlusťák s Janem Škaloudem. Výborný výkon v poslední zkoušce a nejlepší čas ze všech, to předvedl v závěru Martin Semerád. Posádka Semerád Ceplecha ve 2. půlce sprintu opravdu zabrala a díky skvělému finiši se nakonec posunula na 4. místo absolutně. Zároveň pak vyhrála svou třídu 3. Martin Semerád jel v pořadí 3. na trati, takže si v cíli ještě nebyl úplně jistý. Nakonec vůbec nevím, klouzalo to hrozně a vážně netuším, jestli to mohlo klouzat nebo jet líp potom na těch médiích, co jeli kluci za náma, fakt nevím, musím si počkat na to, až přijedou kluci a pak uvidíme. Na stupně vítězů se nakonec vrátil Roman Odložilík, který byl v součtu všech časů jen vteřinu a 1/10 před Semerádem a pouhou 1/10 za 2. v pořadí. Jel jsem média a to asi nebylo úplně ideální, pač to klouzalo a i tam nebylo sucho, takže... No, asi to bude bída dneska. Zas taková bída to nebyla, i když ta 1/10 musela Odložilíka mrzet. Naopak radost tohoto výsledku měli Jan Sýkora s Martinou Škardovou, kteří díky tomu brali v úvodním podniku roku stříbro. Také Sýkora ale málem havaroval. My jsme měli velikou krizi od 2 zatáčky předtím. Auto na vytočenou čtyřku nezatočilo, do lesa, bylo to hrozně štěstí. O čem nebylo před startem poslední zkoušky prakticky žádných pochyb, bylo vítězství Tomáše Kostky a Miroslava Houště. Brzda pravá 6. Jsme tam. No, dali jsme si 20. No, však to, o tom to je. Super, je to tam. Všechno fungovalo, super auto, super spolujezde, neudělali jsme žádnou větší chybu, takže na první závod na to, že to byl jako test, jako zkouška, jestli nám to půjde, tak to šlo. Okruhový šampion naší země a bývalý pilot prestižního šampionátu DTM měl náskok téměř minuty a ten v závěru ještě navýšil. Nakonec vyhrál s více než minutou a 2 vteřinami k dobru a to je na 70-kilometrovém sprintu opravdu hodně. Rally Vrchovina, první podnik letošního Timesil mistrovství České republiky ve sprinteli, máme za sebou a je třeba říci, že stál opravdu za to. V tomto seriálu nás čeká ještě 7 jednodenních sprintů a určitě se máme na co těšit. Ten v pořadí 2. je na programu už koncem dubna a jedná se o Termika Rally Lužické hory. Z Vrchoviny je to už ale úplně všechno. Díky za pozornost a s Rally Sportem brzy nashledanou. Dopraví 3. 70.